Slavný přírodovědec Gregor Johann Mendel se narodil v Hinčicích, části obce Vražné, 20. července 1822. Oslavy 200. jubilea začaly koncertem ve zdejším kostele, ve kterém byl pokřtěn. Pokračovali uvedením mini opery o jeho životě z pera Miloše Štědroně a vyvrcholili víkendovou slavností. Budou zde animační programy, ukázka zpracování kopřivy a Národní zemědělské muzeum bude učit kaligrafii. Ti zájemci a návštěvníci, kteří se to krásné písmo naučí, tak potom budou mít možnost se zapsat do dějin, protože zkusíme přepsat Mendlův rukopis. Slavnostně byla také odhalena křtitelnice, ze které byl Mendl pokřtěn a podařilo se jí restaurovat. Program doprovodili různé koncerty. Návštěvníků akce jsme se ptali, co se jim jako první vybaví, když se řekne Mendl. Velký vědec, genetik, ale především byl to kněz a opat. Hrášek. Je to určitě největší člověk, který se narodil kdy v prostoru Kravařska. Můžeme bezesporu říci, že jeho objev, který se v podstatě zapsal do dějin genetiky, patří k těm skutečně naprosto klíčovým a mimořádným. Obec Vražné rovněž připravuje obnovu expozice Mendlova rodného domu a na jeho počest ještě vysadí 200 hrušní. Petra Dorazilová, televize Polar Vražné.